k majetku vznikají hesy? Velmi solidní. 5 krav, koza, několik sviní, 2 valaši a hejno slepic patří do jeho hospodářství. Další příjmy pak plynou z jeho obchodu, řekněme, docela zámožný. Hod žije si na panské úrovni. Výborně. Tohle nebude levný. Svatalo, z mého jména už jistě slyším, že máš v úctě všechny svaté. Víš tedy jistě, že se dopouštíš jistého hříchu, když chceš svalit vinu na nějakého člověka a on se pak ukáže nevinným. Pak bude tvá vina ještě horší. Ježišmarja, podstatné je to, já bych ani... Existuje však řešení, jak se uchránit před nekalostmi a svolem nekalé činnosti. Když zaplatíš desátek, bude ti předem odpuštěno. A to jo, milost pane, to já za zaplatím. Hleď mi, křepeličko, jak lehce mi se dá. Nuže, co trápí tvou duši? To máte tak, pane soudce. Máme doma 5 krav. To byly krávy jedna radost. Ale pak přišla ta osoba. A víte, co se stalo, pane soudce? Ona je uhranula tak, že ty chudinky najednou přestaly dojít a 2 z nich postihla nějaká nemoc. Vždyť je to čarodějnice. Kolujou oni takových zvěstí, že prý se dává na kamenech Smilova hradu a obcuje tam s ďáblem. Dost! Tohle vypadá na dost závažný případ. Ovšem nebude to zadarmo. To víte, můj čas je drahý. Ale jistě, pane soudce, zaplatím, co bude potřeba. Výborně. Mistře popravčí, přiveďte tedy obviněnou. To je ona! Pane, nedej se jí oklamat! Taková coura! Sváděla snad všechny chlapy na rynku! Nevím, či jsem se ti zprotivila, ale přísahám, že jsem nic neprovedla. To, co mi tvrdíš, není pravda. Toto soudím já. Tvé provinění se zdá být vážné. Kromě usvědčení z uvrhnutí dobytka, tu mám na tebe i pár svědectví. Tvých čarodějných praktikách. To je nic takového. Ticho! Bratře, přečtěte na svědectví. Zapsáno jest, že Ráchel, dcera židovského kupce, byla viděna na kamenech Smilova hradu, jak tajná kouzla provozuje a ďábla v sebe vzývá. Popis její očí pak v jejího počínání zní. Obviněná vzala s sebou černou kočku a na místě pak určeném, mezi černými kameny ještě hodný kruh, rozpárala kočce břih. Její vnitřnosti pak vyjmula, snědla a krví své tělo pomazala, říkajíc u toho kouzelné formule, že by ďábla přivolala. Z ďábla pak nocovala, aby jim propůjčil svou moc. To pak počestným lidem škodila. Dozdáváš se těmto činům, Ráchel, kupcova dcero? Ne, nepřiznávám. Na Smilově hradě jsem nikdy nebyla a žádnou kočku jsem nikdy nezabila. Hářka! Zrovna sousedům zmizela černá kočka. Neví tak rádi, to všechno tahle. No dovolte, celý muž, to je přece každý. To těžko, její tělo se nenašlo. Zapište to, bratře. Zápím, co s tou kočkou provedli. Jestli živí, tak poživný. Říkám vám, že to byla tahle. Co jí chudinku? Ticho, uklidněte se, paní Svatalo. Svědectví zní jasně. Protože však obviněná se odmítá ke svým hříchům přiznat, bude zapotřebí použít útrpného práva. Mistře Jakle, nasadí palečnice. Já se tvých pomluv nebojím, ale máte právo! Já jsem nic všechno. Tak, a máš to spočítaný. Ne, prosím, ne. Nechte mě, prosím. Nechte mě. Tak by mohlo stačit. Něco ti povím. Pokud se přiznáš, dostane se ti rozhřešit. V opačném případě si ale můžeš vybrat. Chceš natáhnout na skřipec, nebo snad dokonce namočit, to by se teprve ukázaly. Všechny její hříchy. Prosím, Klaus. Řeknu, co budete chtít, já byla jsem na Smilových kamenech A volala ďábla. bála jsem ho. Ale tu kočku. Bratře, zapište. Obviněná se jasně přiznala ke všem svým činům. Bude jí uděleno rozhřešení
ale za její činy ji čeká smrt. Kate, svaží, odveď do žaláře a pak na hranici s ním. Velice, pojď! Ty ďáble! Maruše je pro mě lepší než možná jeho žalat! Maruše se bude svažit v pekle! Vrátme Játě! Čarodějnice drž, co by se mi tak mohlo stát? Mně, inkvizitorovi. Ale myslím, že tady máme hotovo. Jste spokojená, paní Svatavo? Zcela, pane soudce. To si zaslouží ta coura jedna. Chtěla bych vás pozvat na takový skromný obídek. Husička na másle by vám jistě mohla prospět. Už o to, kromě to sice malý, ale od slušných lidí, že ano? Ale co ten zástup? Co ten tady pohledává? Bratře, myslím, že budete muset svým ovečkám ukázat cestu. Jdu cesty páně jsou někdy nevyspytatelné. Tak já bych vám